Ahoj, dneska bych vám rád ukázal jednu netradiční novinku, takovou specialitku. Krom toho, že tady mám Rock Machine Bliss Trlo Trailway 7029, nejvyšší model, který je standardně na pláštích VTB. Tady vzadu má Maxise a je to proto, že tady je tenhle ten oranžový ventilek a to značí, že tam je speciální duše Tubolito, ale nejenom klasický Tubolito, ale Tubolito P-Sense, neboli Pressure Sense, předpokládám, že se tak jmenuje, protože to měří tlak. Je tam bezbaterkovej, bezdrátovej NFC chip, tak vám ukážu, jak to funguje. Tady je aplikace Tubolito, která umí jenom jedinou věc, měřit tlak v těchto duších. A fór je v tom, že tadyhle někde pod tím, u ventilku, je NFC chip, který měří ten tlak. Chvilku jsem si s tím hrál, než jsem to rozchodil, než to začalo fungovat, tak má. A je potřeba vidět, kde ten chip je. A já jsem si tady schválně takhle k ventilku otočil nápis Maxis a mám to nastavený tak, že ten chip je zhruba někde v úrovni mezi M a A z levé strany. Jak to vypadá v reálu? Tadyhle si cvaknu. Scan. Ping. Je to tam. 1,2 bar. 17 PSI. Co jsem zatím zjistil, tak aplikace Tubolito, tadyhle s tím čipem, měří dobře, není to úplně na setiny, ale obvykle o 0,2 baru dává míň, protože mám tadyhle pro kontrolu od SKSR Checker, který při stejném plášti ukazuje 1,39. Ještě jedno kontrolní měření. Něco maličko uteklo, každopádně je tam 1,35. A teď se schválně podívejme, kolik změří Tubolito. Ping. 1,1. Airchecker od SKS říkal 1,35. Je tam teda určitý rozdíl. Ukazuje to o ty plus minus 0,2 baru míň. Ale tak no, to s tím se dá žít. Prostě člověk ví, že k tomu má přičíst zhruba 0,2 baru nebo nějaký ty psíčky a může s tím krásně fungovat. Tak jo, dobrý, to je celý. Možná ještě potom udělám jeden malý ukázku, jak vypadá ta duše vevnitř, jak vypadá tam ten čip. Čau! Ještě malé slibované doplnění. Vy jste viděli, jak to vypadá. Tady takhle, když to odhalím, tak tadyhle, tam kde mám ten palec, je ten čip. Já to vyndám, ukážu vám to víc názorně. A jak jsem říkal předtím, když jsem to měl nasazený, důležitý je vědět, kde ten čip je, takže tadyhle jsem si ukázku, je tam zastrčil ventilek. Vím, že ten čip je tadyhle a mám ho někde na úrovni písmen M a A z levé strany u kotouče. Pak se to prostě dá najít a pak se to dá hezky poskenovat. Zkusme ještě jednu malou ukázku. Ono, když ta duše není pořádně nafouknutá, tak to ukazuje třeba jako teď, že tam je tlak menší než 0,3 bar. Ale něco to ukazuje. Je to tak. Tak ještě jedna poslední ukázka. Skenování. Jo, je to tam. 1,1 bar, 15 PSI. Kontra u SKS. 1,33, trošku mi uteklo, když jsem to tam nacpal. 19,3 PSI.